Není negy. Neříznáme, jo? Já chci být granátu. Bore, chci být granátu! Být granátu! Být granátu! To je sranda, jdeme do toho. Nejdáme expert, ale dáme 100. Aspoň si tak, jak máme. A tak 150. 300. Co kokočí? Aha. Kdo mi ubírá, vole, kokočí? Čekám. Tak to štartem. Kde štart? Pojď, pojď. No, hra. 40% na fek. Já mám 300. Já mám 120. A jaké mám 120? Já mám 300. Není to něco jako Payday, mapa? Je to... Aha. Ne, my tam nejsou! My tu vykradáme! Nahoře byl? Ne. My jsme to chcem v klidu vykrát, ale tady nahoře byl. Kurva, hrej. Tohle jsem nás zablokoval. Ne. Zdvihněte nás. Už na to. Nelej. Zvedám někoho retarda, nevím, kdo to je. To jsem já. Díky. Díky. Pomoc! To je to nižší. A nějakou ganu, kterou využijeme. Kde je negav? Asi můžem. Ty vole, ani to jdeme globálové, to dáme. Jo! Kam jdete furt? Já jsem si vybral sky. Ne. A tam nejdu, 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 tam nejdu. Dveří doleva. To vole. Ale už já teďka je šance. Aha, tak 20. Už nám byl po schodech. Teď mám, jo. Ještě tam je jeden. To je ono. No! Tak toho jsem si nevšiml. Já se bez nebojů. Se všichni zvedneme. Nejde. Je to zábava. No, asi vyřeší, vole. Protože on tam není negev, že jo, kdyby byl negev, tak je to půjde. Fajn, tak to tam dej. Ne. Hele. Já beru. Něco to bude. A já budu... Že ne. Kde jste? Já beru. Já Vezmu si, tohle si vezmu. Kurde. Já beru si vypo. Jdem? Můžem, no. Jdeme. Nevidím, vole, který krepe. Kdo tam nastal ten normál? Vole, hoši si tak kokotí, co se tam vále? No tak! Žuka, blíž! Pulek! Okej, má tam něco? Ještě tady, nic tam nemá. Jedem. Okej, pozmu se, kolik tu je retardů. Grilovačka! Ještě málo. Já mu ty vole... I muži mají své dny, ty vole, ty tady krvácí. Uj! To je tak hrumus. Mě to bude nezí pár tam bodů, vole. Ty vole, ty tady krvácí. No tak, už jedem, ty vole, těch flashů bylo málo. Ještě jeden. Dobrý den. Ty vole, to je jak krvený tady, počkej, se. Do zady. Pojď, do zady. Vám na to je, vole. Hej, jedna. Já jsem si to rozbil. Oni mi pomoc! Tak umřeš. My jsme to opravili. Aha, počkej, to je palma. Akačko, bedna, jdeme do bedny. Kdo chce Akačko? Já jdu do bedny. Jdu do bedny taky. Pojď mi do bedny. Pojď mi do bedny, všichni. S čečkem.
Tak už tam zalez! Nazdar! Čau! A si beru AKáčko. Tak jo. Já jsem si vzal pilovnou brokovnici. Počkej, tam ta strana, hoříte. Vaši, zatím to zvládáme, ale rozbila se nám táhle. Cirkulka, ne, rozbil se nám talíř, který jsem nedomyslel. Já tady teď. Vaši, já mám brokovnici, já teď pohodu. Petko, vole, co tady chromeš? Hele, už jdou, už jdou. Nevím, jak to vysvětlit. Nele! Hráš! To je prděl to. Dejte mi hodinu. Dáme něco. Oši, vidíte, dívejte. Hop. Teď oprděl. Přesáč. Zostaň tam. Tak, kam máte to? Co si držali? No nic právě. My jsme bezpečí a oni jsou prdili. Ty krásu, tam jich je. Je to okrvě. Co? Co děláš? Počkej, já tady zabývím toho, vole. Easy, já to jsem odhodil. Já nic nevidím, ty vole. Už zatím na tebou, počkej. Já byl mrtvej, tyhle. To jsem hovada. Čau. Čau. Only down, only down. Jo, já jsem byl tady uviděli prasáci. Vyhledej mi moje oblíbené stránky. Tak se tam Vyště. Dostal. Vyště se, že to je porno. Krejte mi prděl. Otvírám další prachy. Jo, aha. Pane. Dobrý den. Vyště v mojí historii. Co to máš za internet, ty vole? Ty vole, hele, to už je 5D, kouká na mrazíka teda, na Counter-Strike. Hoši, to je sex. Hej, sex. Hej, sex. Hop! Co prdala, co jsem počítal? Imigranti! Počkej, já tě zvedu. Počkej, to musíš takhle. Vemte někdo ty prachy tady. Vemte taky masera na záda. Vem jen jo. Dobrý, už jsi za tebou. Ale nemusíš mě vybrat prdel. Kámo, díky tomu, že jsi mě brokovnici, já jsem... Ale, nedělá. Už tam zase funguje počítač. To máš prachy. Prachy. Jdu na to. Ne, to, to je moje. To je moje. No, buráku, to je moje. Já tě tady zavřu aspoň. To víš, to nestíháš. Měl jsem. Východ, záchod. Exit. Sechod. Se. Odchod. Co to děláte? Co? No. Máme hotovo? Nejte. Já chci víc peněz. What? Ty vole zase, flash. Díky, když ho musí. Už já chci víc peněz. Umíte házet, jako. Otevři ten trezor. What? Seznáme, zavři se. Seznáme, zavři se. Seznáme. Seznáme. Já došli náboje. Seznáme, zavři se. Do prdele. Aaaa! Oni mě začnou! Kokni na Petka, tady v důsledky. Pomoc! Rozměříš ho koule! Teď se otevři. Dobrý den. Otevři. On si v counteru nejde. Gary mu to jako. Otevři. Jsi já nemůžu. Já tě zavřu znova. Tak jo. Oši, vytěkte do trezoru, máte tady dárek. Nice. A co mám dělat? Aha, já už můžu jít za váma. Petko, vole, až tady budete, tak mi řekni jo. Počkej, my to vyřešíme. Easy. Kdo je? Flipbank. Vole, jak vyjel z tý bedny, vole. Pojďme. Co znamená, otevři se. Kam jsi zmizela? A, ah, tady jsi. Seznam. Nažer se. Jaký granáty? Čule, vy umíte lítat, já chci taky. Nahoru dolů. Nahoru dolů. Já jsem výtah, já tady vozím cestující. Tak mě svéz. Okay, oči, já se ztratím. A už to mám, dobrý. Co tam seděl v tom? Já to opravím. Musí to být trošku zapálené. Já už to já už to vybírám. Tak hoďky, nechci na pomoc. Kámo, mě to zase budou si prdel. Tak
tam podívat. Kašo. Dobrý. Nějaké šmejce se musím podívat. What? Jak to, že takhle lítáš? Nepříkaz. No, už zase. Aaaa, to bolí, to bolí. Já se nedostanu od toho. Díky. To zavřený. Už nemají šanci. Čum, oni nemají šanci zavřený. Bobo, vaše sem probůrat. Tyjo, ty se ženy parkují, tak počkej. Už tam opravuju. Osí, tady je peněz, vole. Počkej, hej, já už to beru. Já už za tebou. Tak to vyber. Jo, ježiš, já jsem po špatného trezoru. Já chci taky za vámi, co děláte, prosím. Neumíme lítat. Hexi. Oj, a dobro, taky dobro. Asi tak. Počkej, počkej, přivítáme je. Přivítáme je. Hej, učí. Tu jste, tady party, všechno, všechno party. Kdo jste? Jak vám to trvá? Mě tady killujou. Ale nábojů mám dost. Ne, mě dochází, hej, já nevidím přes ty flashe, padlí. Počkej, někdo jen tak hlupí, ale. Kratany. Maší. No. Někdo vem tady ten, vole. Já beru ten trezor. Já beru ten trezor, vole, ale vem kusí. Jo, prachy, prachy. Kde jsou další prachy? Tady v regálu. Já chci víc peněz. Jo. Nebuď hámižnej. Příští týden ti dojdou další. Vyložit to. A... Já mám doufám, že tady bude ještě jeden trezor. Maší, je tu zavřeli. Oj. Hej, něco tady svítí, co to je? Ne, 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 já umírám, hoši, já umírám. Tak si taky. Hoši, help me. Ale, nebude. Jdi na pomoc. Hackuju. Počkej, tam je nějaký imigrant. Vrněte mě. Vygrandí ho. Počkej. Potem. Já zase. Se vám to tady nějak rozbilo. Ne, kámo, ty mi koří, to je hrvá. Ne, ty mě. Ne, ty mě. Ne, ne, vy mě. Oj. MP5ka už. Hej, oni, hej, hodně ten sušaj, vole. Já. Dobrý, ono je to tady všechno osvětilo. Dal jsem si nožík kill.